Ahoj všem knihomolům, tady Rodav, já vás všechny srdečně vítám u nového videa, u prvního kňánkovského povídání v roce 2021. Rozhodla jsem se to započít přečtenými knihami, kterých je ve výsledku vlastně dost, takže to bude docela nabité video a těch videí bude celkem teď pravděpodobně mnoho, protože zaprvé budu rozjíždět velmi brzy tu svoji hororovou éru a hlavně naše skříň úplně praská novinkami, takže rozhodně mám o čem natáčet, jen se to teď tak jako zajímavě klouby mixuje se školou a brigádou, takže teď ten leden je hodně akční a do toho se ještě vlastně neplánovaně řeší jedna další věc. I když říkat tomu věc v uvozovkách, ale teď jsem to dělala poměrně intenzivně, jsem se tomu věnovala i na úkor učení a tak dále, ale naštěstí to dopadlo dobře, zkouška dneska, takže dobrý. A to se když tak dozvíte časem. Každopádně to teď hodně akční, hodně nabité a já vás teda vítám takto oficiálně u prvního YouTubeového videa z mé strany v roce 2021. A dneska natáčím trošičku i proto, že je takový jako slavnostní den, jelikož dneska 21. ledna 2021 je tomu 9 let, co natáčím knižní videa, co natáčím na Knihánkov, a předtím teda ještě na ten starší kanál, takže fakt jako je to 9 let, co vyšlo první bezhlavé video, byla to měsíční chvástačka, tuším, že jsem tam ukazovala Hunger Games, kolem toho byly plyšáčci a je to pro mě dneska takový nostalgický a hezký den. No, takže vám ukážu knihy, které jsem přečetla ještě v roce 2020, částečně v roce 2021, potom vám i řeknu, jak jsem na tom teď momentálně se čtením, ale to je celkem divočina, protože bohužel nemám tolik času, ale těším se, až se to konečně nějak všechno uklidní a snad to bude dobrý. Jinak, co se týká Knihánkova, tak krom hororů, což bude taková výrazná, bych řekla, změna nebo takový doplněk, plánuji i jednu novou rubriku, která bude v roce vždycky čtyřikrát, plus potom na konci takové jako vyvrcholení, ale to předbíhám, ale tu v podstatě poznáte až na začátku dubna. Uvidíme, jestli se pro ní nakonec rozhodnu, ale spíše ano. A bude to tak trošičku taky souviset s minulostí, protože tuhle rubriku jsem kdysi natáčela, takže to bude návrat do starých kolejí. Tak, ale teď už opravdu k těm přečteným knížkám. Co se týká přečtených knih, tak vám dneska představím tady tuhle hromádku. A jak tak na to koukám, tak převažují asi thrillery. Asi určitě. Takže pojďme se na to pustit. Budu toho spíš pustit. Jako první, tady mám knihu Napsáno krvi od Chrise Cartera. Já myslím, že tahle knížka asi nešla přehlédnout, pokud jste fandy thrillerů, tak doufám, že už ji máte třeba i přečtenou. Pokud Chrise Cartera, já bych úplně neřekla, neznáte, protože podle mě ho zná každý, ale pokud jste se mu třeba doteď vyhýbali a máte rádi napětí, tak opravdu velmi doporučuji. Chris Carter je král. Já mám moc ráda třeba i Sebastiana Fucka, ježišmarja, no dlouho jsem nenatáčela. Ficka, Wolfa Dorna, jo, ti jsou, bych řekla, tak jako méně známí než Chris Carter, ale Chris Carter je král. Tato knížka, hlavně musím prostě zmínit můj obrovský vděk, to se nedá říct jinak, za to, že Chris Carter vůbec píše dál, jelikož on přišel o svou lásku, o partnerku, zničil se mu život, rozpadl se mu a on upadl do jako šílených stavů, což je samozřejmě pochopitelné a chvilku to vypadalo, že vůbec psát už nebude. Potom se teda ukázalo, že to psaní bude takovým jeho, chci říct, že motorem, ale že do toho psaní teď asi ještě více prostě spadne a bude se tomu věnovat. Mě je Chrise Cartera strašně moc líto, je to pro mě člověk samozřejmě úžasný, skvělý autor, lidsky je mi velmi sympatický a je mi strašně líto té ztráty, kterou utrpěl. Je to prostě obrovská, obrovská rána, díra do srdce a bolest, která už nepřejde, která už se nezacelí. Navždy tam ta obrovská jizva bude. Takže já jsem hrozně ráda, že Chris Carter píše dál. Jo, ta knížka je prostě
typicky káterovská v tom smyslu, že je výborně, výborně napsaná, velmi čtivá, ubíhá to kapitoly, když skončíte, potřebujete číst dál, je to chytlavé, je to chytré, ale je to trošku jiné, je to trošku jiné. Chris Carter mně osobně přijde, že polevil od těch brutalit a těžko říct, jestli opravdu, já si myslím, že ano, že se tam jako myhla ta skutečnost, která se mu stala v jeho reálném životě, že opravdu já nevím, jak o tu partnerku přišel, jestli to byla, nevím, autonehoda, nebo jestli byla vážně nemocná, jo, nebo co se vlastně stalo, já nevím, ale změnil trošku podobu té knížky, jo, toho psaní. Je tam méně brutality, méně násilí a je to, pro mě to byla taková víc jako akční jízda, jo, že mě to, jak tam třeba ten Robert skákal mezi těma autama, tak mi to přišlo trošku jako Cobra 11, jo, nebo prostě taková jako akční záležitost, u které jsem si říkala, jo, ten Robert je fakt nerozbitný, jo, ten zvládne všechno, super hrdina. Nicméně ta knížka je skvělá, já to doporučuji všem. Prostě přečtěte si celou tu sérii, nejlépe od začátku do konce. Každý ten jeden díl stojí za to. Když bych měla být přísná a hodnotit to s těmi ostatními knihami, tak pro mě byla trošku slabší. Já mám ráda v knížkách násilí a Chris Carter uměl tak výborně popsat i to mučení a všechno tady tohle, že člověka úplně tak jako zimomrávky, jo? Ale tady trošku to chybělo. Bylo to jiné. Bylo tam vyšetřování, bylo to, jak už jsem říkala, takový akční film místy a bylo to jako super, ale jako trošku mi to tam chybělo, musím říct, jo, protože ta knížka mnohdy k tomu až jako vybízela, jo, jak tam byl třeba ten deník, tak to úplně by k tomu vybízelo. A tam něco jako bylo, ale jenom tak jako, že na Krise Kátra docela málo, jo, jenom tak jako naťuknu to a pryč od toho. Každopádně knížka skvělá, rozhodně doporučuji. Já jsem jí dala 4,75. Hvězdičky budu hodnotit, spíš teď se rozmýšlím, jestli budu dělat 0,25, 0,75, protože mi to trošku přece jenom rozšiřuje tu škálu hodnocení a já se svojí nerozhodností a smysl v tomhle pro perfekcionismus možná půjdu spíš na půlky a celé, ať to mám trošku jednodušší. Když bych teda měla ty čtvrtky a tři čtvrtky, tak řeknu 4,75, kdybych měla půlky a celé, tak je to 5 hvězd. 5 hvězd. Ale trošičku prostě slabší, než ty díly předešlé. Jsem zvědavá, těším se na další knihu samozřejmě. Už aby byla. Vždycky ta knížka je tak rychle přečtená a potom musíme čekat na další díl. Tak jinak trošičku z obsahu. Tak, my se ocitáme v Los Angeles, jak je typické, že jo, Robert Hunter, Garcia. A začínáme 5. prosince. V prosinec, že jo, u nás zima, já jsem tu knížku i četla vlastně v prosinci, pokud se nepletu, takže to bylo takové, jako hezky se to doplňovalo i s tím skutečným životem. Akorát tady v té knize oni měli docela teplo, jo, opravdu to Los Angeles, fakt jako oproti nám teplo. Ten prosinec byl vrcholnou sezónou pro jednu z hrdinek, pro zlodějku, protože hodně lidí u sebe nosí hotovost a že mají na sobě kabáty a tak dále, takže se k ním člověk dobře dostane. A my tu právě potkáváme Angelu Woodovou, která je zlodějka. Jo, ona si tak odpracuje, co je potřeba a úspěšně a potom si jde prostě dát do baru, tuším, že drink a tam vidí, že jeden muž, který byl v knížce popsán jako vysoký pán, hluboce soustředěný na svůj mobil, tak ten pán se zachoval hrubě ke starému pánovi. Tam ten pán byl představen jako stařec, přitom mu to bylo 65, no ale to je jedno. Každopádně Angela tak nějak jakoby pocítí touhu zastat se toho pána, nebo spíš to tomu chlapovi tak nějak oplatit, takže ona mu za trest ukradne koženou tašku, která vypadá na první pohled velmi draze. Jo, ona si za ten den už oddělala to, co potřebovala, ona už okradla, už jako nepotřebovala dál, ale tohle byla taková jako msta za to, jak se zachoval ke starému člověkovi. No, potom ale zjistí, že uvnitř té draze vypadající tašky je černá knížka, diář, spíš deník,
vázaná v kůži. A když ji Angela začne zkoumat, tak začíná noční můra, protože to rozhodně obyčejná knížka není. Máme tu vlastně motiv dalšího deníku, což už jsme u Chrise Cartera měli, že jo, Lucien. Každopádně, jak jsem říkala, je to trošku méně sadistické, méně kruté, prostě trošku jiný Chris Carter to je, jo. No, máme tu prostě zase potkáváme samozřejmě šílence, hlasy a to už do toho nebudu dále zabývat, nebo zabíhat spíše. Jinak, co se týká té Angely, tak my se tam trošku dozvíme i o její minulosti, to mě bavilo hodně, ona hlavně v jedné činnosti mi byla velmi blízká a věřím, že nejenom mě, že se v ní najde asi každý. No ale pak mě v jednom momentu zároveň i naštvala, takže to bylo to. Každopádně, vrah Angela, Garcia, Robert, vzájemně se to proplete, uvidíte sami jak a knížku rozhodně doporučuju. V zahraničí vyšla v roce 2020, u nás vyšla v roce 2020. Už jen to věnování, které je na začátku vás určitě chytne za srdce. Jo, je to věnováno partnerce, lásce Chrise Cartera a zároveň všem obětem koronaviru. To věnování je vážně silné, mě běhal mráz po zádech. Čtivé od první strany, neskutečně dobře a rychle se čte krátké kapitoly. Je to jako návrat domů. Jo, návrat k milovaným hrdinům, přirostou k srdci snad každému, vždyť jsme toho společně už tolik prožili. Výborně vymyšlené, super dynamika i tempo, akorát to mohlo být více zlé. Snažila jsem se to číst, jak nejpomaleji to šlo, ale bohužel i tak jsem to měla přečteno rychle. Dokonce s touhle knížkou jsem si prožila jednu non-stop noc, kdy jsem četla a potom jsem si prostě řekla, že budu číst dál, takže jsem četla přes noc. Měla jsem rozsvícenou super svíčku a potom ráno jsme jeli do Globusu a pak jsme si ještě stavovali k Mekáči a já celou tu dobu, co jsme byli v Globusu a potom v tom Mekáči, tak jsem myslela na tady tuhle knížku. To je fakt jako byla to skvělá noc. Já sice teďka se už snažím jet non-stop co nejmíň, ale tahle noc fakt stála za to, byla skvělá. Na konci to bylo úplně jako akční film, mohlo tam být více deníků. Byla tady zakomponována jedna má velmi oblíbená, jak to říct, moje oblíbené téma, super téma, ale zase mohlo to jít víc jakože do hloubky ještě vytáhnout z tohoto zlo, jo? Bylo tam jenom tak jakože naťuknuté. No, jo, jinak Robert Hunter, ty Vánoce, jo, vlastně ta knížka se odhrává v předvánočním čase, ale Robert Hunter přímo jakoby je tak neslavý nebo nemá k ním nějaký extra vztah, jelikož vlastně v předvánočním čase mu maminka zemřela na rakovinu. Konec vše vysvětlí, zlo vede k zamyšlení, Chris Carter to prostě umí. A to finále mi přišlo, že na jednu stranu tady už jako trošku něco bylo v těch minulých knížkách takového podobného, ale jo, takže za mě spokojenost, jsem hlavně ráda, že Chris Carter píše dál. Víc zlá, víc brutality, víc násilí, prostě ten starý Carter, kdyby se vrátil, byla bych ráda, ale samozřejmě jsem vděčná za to, že píše a tahle knížka je skvělá, takže doporučuji. Potom jsem se pustila do dalšího thrilleru, který byl i ve společném čtení. A tady už to bylo teda slabší, výrazně slabší, ačkoliv námět byl úplně skvělý a jedná se o knížku Sleduješ mě. A ten námět je opravdu výborný, jo, já se k tomu hned dostanu. Já jsem knížce dala 2,75, kdybych nejela na ty čtvrtky, tři čtvrtky, tak jí dám asi 2,5. Vyšla v originále v roce 2020, v Česku taktéž v roce 2020, na Goodreads má 3,88 a na databázi 67%. Říká se, že je to strhující thriller z prostředí sociálních sítí. Ta anotace zní skvěle. Velká Británie, Jess, 17 let. Téhle hlavní hrdince před 10 lety někdo zavraždil maminku. Přesněji řečeno jí zavraždil vrah, který si říká stračí muž. Ta její maminka byla jeho první obětí a on ji uškrtil, když byla 51 sekund od domova, jo, tož to bylo opravdu malinkato, tak on ji uškrtil a potom ji vlastně celou noc nechal ležet v dešti, to mrtvé tělo. Stalo se to v uličce, kterou ta maminka si krátila cestu domů.
Ta naše hlavní hrdinka Jess teďka žije s tatínkem a ona se dobrovolně přihlásí do jedné reality show, aby našla vraha své matky, aby našla toho stračího muže. A ten námět je skvělý, mi to zní super, ať už jsem to předtím četla, nebo i teďka, jak to říkám, tak to prostě zní skvěle. A rozhodně z té knížky šlo daleko více vytáhnout a vytěžit. Ona je samotná ta reality show hodně zajímavá, protože tam vlastně v přihlašovacím formuláři oni měli opravdový život lidí s výjimečným osudem. Ta show probíhá na YouTube a já vlastně předtím jsem si myslela, že ta hlavní hrdinka je youtuberka, ale to není pravda, jo? To já jsem si myslela špatně. Ona se přihlásí do reality show, která je vysílána na YouTube, přičemž ta Jess samozřejmě ona se nechce stát hvězdou, ona chce prostřednictvím této reality show dopadnout vraha své matky a tak se do ní dobrovolně přihlásí. A ta reality show, pokud se nepletu, jmenuje se Oko a jako je super zase ten námět, nebo samotné toto rozpracování tohoto tématu by mohlo být výborné. My tu máme 5 mladých lidí, 5 dnů a vlastně každý ten jeden den je věnován každé tomu jednomu konkrétnímu člověkovi. Na Jazz vyjde pondělí, jo, takže celé to pondělí spolu s ní, vlastně oni natáčí, streamují ten její den a potom v úterý, den následující, vyjde její epizoda, jo, což je v podstatě to nejzajímavější z toho jejího dne, z toho jejího pondělí v 60 minutách. Jo, je to prostě sestřih toho, co se u vozovky nejvíc povedlo. Na straně 18 Jess říká, mám možnost něco udělat, máme šanci na spravedlnost. Táta svěsí ramena a zhluboka se nadechne, spravedlnost Jessico neexistuje. A ta fyzická podoba knihy je super z toho důvodu, že ona se velmi příjemně čte, dobře se drží v rukou, font písmenek, ta písmenka jsou docela velká, kapitoly krátké, takže fakt to jede, ocípá to, čte se to velmi dobře. Nicméně ten děj sám o sobě plitký, ale k tomu se dostanu za momentíček. V poděkování babičky, které však už jsou v nebi, tak to mě zasáhlo. Jinak pan autor tuhle knížku věnuje mamince, takže mi tak přišel jako takový rodinný typ, jo, že si na konci vzpomene na babičky, věnuje jí mamince. No a v otázkách, protože na konci tady téhle knížky máte otázky, a mamka mi nese ferouška, na konci této knížky máte otázky, tak vlastně, které jsou kladeny tomu autorovi a on na ně odpovídá, tak on právě říká, nebo zazní tam jedna hodně zajímavá věta, kterou jsem si tady napsala a která mi stále v té mysli tak nějak rezonuje, a to sice. Když si to bývalo tak, že příšery zůstaly venku, když člověk zamkl dveře a zavřel okna. Sociální média to změnila. A je to dobrá věta, že mamina taky poslouchala. Je to super věta. A hodně k zamyšlení, hodně děsivá, skvěle vystihující dnešní dobu. Jo. Takže ještě jednou, protože fakt za mě je skvělá. Kdy si to bývalo tak, že příšery zůstaly venku, když člověk zamkl dveře a zavřel okna. Sociální média to změnila. Super, super, super. No a teď teda pojďme na ty dojmy. Jo. Takže skvělý námět, dá se říct, že vyloženě ten námět miluju. Ich forma, první osoba. Chytlo mě to čtivé od první stránky. Ten začátek měl skvělý rozjezd, já jsem si říkala, ano, to prostě bude pecka. Ta knižka bude svým způsobem třeba trošku jako krapet jednodušší, ale bude výborná, jo. Vypadalo to, že bude aj taková jako surová, taková hodně napínavá, hodně creepy, hodně strašidelná. To, že to bude jednoduché, to bylo tak nějak jako jasné od začátku. I tím, že té Jess je 17 let, tak si člověk říká, no tak asi to bude thriller tak trošku pro teenagery nebo pro mladší, jo, na tom by nebylo nic špatného. Mě hlavně začaly zajímat i příběhy těch dalších soutěžících, jo, a to tam bohužel celá ta soutěž, to byl tak nevyužitý potenciál. Ti soutěžící byli tak zajímaví, ale absolutně to tam nebylo rozvedeno, nebo to tam potom bylo tak jako, že vlastně cože, jo, strašná škoda, protože ta knížka mohla být totální pecka, až bych řekla perla, děsivá, zajímavá a ti další soutěžící tam tomu mohli dát ještě o rozměr víc.
Mně se o té knížky teda špatně odcházelo, hlavně na začátku, jo, fakt na začátku byla hodně čtivá, že jsem si říkala, tak ještě jednu kapitolu, potom tak další kapitolu, jo, a takhle to frčelo. Měla jsem prostě velkou chuť číst dál, ale ten zlom nastal asi tak na straně 130, jo, nebo zhruba v téhle části knihy, kdy oni odjížděli na jednu školní akci a mně to tak jako přišlo, že tam v tom ději začaly být jako strašně nezajímavé, nudné, zbytečné scény, které nás odváděly od toho zajímavého, od toho nevyužitého, od toho, co mohlo být děsivé, strhující. A ta knížka se začala stát takovou jako, nebo začala prostě být jako úplně mimo, jo? Že člověk chtěl fakt číst o něčem, co ho zajímalo a četli jsme o něčem, jako že za prvé to byla nuda a za druhé jako proč, jo? Bohužel. Jo, hodně se to odklonilo od té reality show. Ti soutěžící byli málo rozpracováni, celková, jako celá ta reality show byla málo prostě zpracovaná. Na straně 161 byla hezká myšlenka, ta se mi líbila. Život je moc krátký, než abychom ho promarnili, bez ohledu na to, jaké karty máme v ruce. No. Ploché. Jako, když jsem to dočetla, tak fakt jako celek jednoduché, to by ještě tak nevadilo, ale ploché, jo. Ploché, nevyužité, za mě potom hlavně v té druhé části zbytečné dějové linky, strašně to odbíhalo od toho zajímavého, od toho chytlavého. Takže jak na začátku jsem byla úplně wow, tak potom to klesalo a klesalo, až to vlastně kleslo. No, nevyužitý potenciál. Je to fakt obyčejný thriller pro mladší. Jo, relaxační čtení, nenáročné, odpočinkové, za mě takové trošku nemastné, neslané, jo. A jestli mi byla Jess sympatická, tak tady teda řeknu, že mi spíš byl sympatický Jamie, postava Jamieho. No, takže mně by se to líbilo ve verzi pro dospělé, kdyby ta knížka přitvrdila, byla drsná, soutěžila se na reality show a na její soutěžící, tak to bych byla spokojená. Takže prvních 80 až 100 stran naprostá pecka, ale pak se šup dolů, no. Jako ta knížka mě bavila, ale hlavně ze začátku. No, co se týká závěra, nebo závěru, tak jako zloduch mě tak nějak překvapil, ale musím si přiznat, jak je to měsíc nebo kolik, a už si teď vůbec nepamatuju, kdo to byl, jo. Tady mám napsané, zloduch mě sice překvapil, ale teď už ani nevím, kdo to byl, jo, takže asi takhle. Každopádně nic moc, zůstala jsem spíše s neutrálním pocitem, no a teď vidíte, že jsem to úplně zapomněla. Takže super námět, ale bohužel zas tak nic moc extra. Potom jsem četla knížku Řetěz, na kterou jsem se hodně těšila z toho důvodu, že moje mamka z té knihy byla absolutně nadšená. Byla taky ve společném čtení, takže já jsem předpokládala, že z té knížky taky budu absolutně nadšená, což se úplně nestalo, ale rozhodně to bylo lepší, než ta knížka Sleduješ mě. Tak. Knižka vyšla v originále v roce 2019, v Česku vyšla v roce 2020. My tu máme hlavní hrdinku Rachel, která jako každé ráno odváží svou dceru Kylie na autobus, prostě vysadí na autobusové zastávce a odjíždí prostě pryč. V tomhle případě zrovna jede na, tuším, že měla jet na vyšetření, protože ona byla onkologický pacient, měla rakovinu prsu, takže byla prostě na vyšetření. Každopádně telefonát. Přijde telefonát, kdy její žena, cizí hlas, řekne, že její dceru právě unesla. A Rachel má jasný úkol. Musí unést další dítě. To je právě ten řetěz, jo? Že ta žena, která tu dceru unesla, tak zároveň i ona je obětí, protože někdo zase unesl jí syna. Jo? Takže ona v podstatě musí unést někoho dalšího, takže se vybrala tu dceru té Rachel, protože prostě to se pak dozvíte, jo? Že oni uvažovali koho, jak, proč, aby prostě zachránila syna, tak unesla tu dceru Rachel a Rachel teď musí unést další dítě. Ta hlavní hrdinka bydlela na Švestkovém ostrově, což teda to bylo moc hezké, jako označení, moc hezký název. Je jí 35 a vypadala prý jak Jennifer Connelly z Halka. A jak už jsem říkala, vlastně ona přežila rakovinu prsu. Jo, takže jako byla sympatická. A tady jako ten řetěz, jo, že vlastně z rodičů se stávají oběti a poté zločinci.
Řekni si bezohledný, kde si víš, zcela anonymní. Pravidla jednoduchá, sežeň peníze, sežeň oběť, spáchej hrozný čin. Ale jakmile dáš peníze, jakmile uneseš dítě, tak se ti to dítě vrátí. Jo? Jakože tam nejde o to, že by někdo ty děti vraždil. Tam jde opravdu jen o to, že vy musíte splnit úkoly, ale zase ta hra je férová, že když je splníte tak, jak máte, tak to má v podstatě happy end, jo? Když to teda trošku nadnesu, protože samozřejmě je to příšerné, jo, ale takhle to funguje. Otázka je, jestli Rachel bude tou, která ten řetěz přetrhne, jo, která prostě udělá něco, že ten řetěz skončí, odhalí se viníci a tak dále. Samozřejmě je to šílená situace, ta, ve které se hlavní hrdinka nachází. Myslím si, že hlavně pokud jsou mezi vámi rodiči, tak to určitě na vás bude působit ještě intenzivněji, než třeba na mě, když já dítko nemám zatím. A jo, je to šílený, je to prostě šílená situace. Tady se můžeme bavit i o morálce, o tom, co je správné, ale tady na to asi úplně nenajdeme odpověď, nebo spíš v tomhle případě z pohledu rodiče je asi správné, nebo to jediné řešení, co můžete udělat, když vám unesou milované dítě, udělat v podstatě nemorální čin. Protože vy to hnusné, co se stalo vám, tak vy to uděláte někomu dalšímu. Jo, takže morální a správné ne, ale jinak to prostě nejde a udělal by to každý, kdo své dítě miluje. Tady mně se líbilo, že ten pan autor to měl vymyšlené, on totiž vystudoval filozofii, jo. Nebo studoval i právo, ale filozofii vystudoval, narodil se v roce 1968, takže vlastně takhle ho můžu tady ukázat. A mně se líbilo, že on tu knížku opravdu měl prošpekovanou takovými zajímavými myšlenkami. A on tady velmi zajímavě pracoval třeba i s číslem 77, což je atomové číslo. A je to vlastně konečné číslo, jo, i smrt dinosaurů s tím souvisí. A mně se líbilo, že i tahle knížka opravdu měla 77 kapitol, jo? Protože on tam vlastně zaznělo, že správně by všechny knihy měly mít 77 kapitol, nebo že by měly končit 77 kapitolou, protože to číslo 77 je konečné číslo. A i ve své knize to dodržel, že fakt má 77 kapitol. On se inspiroval jistými skutečnými událostmi v Mexiku, což taky bylo zajímavé. A fakt to, že vystudoval tu filozofii v té knižce, bylo patrné. Já se teda přiznám, že k filozofii mám takový spíš jako negativní vztah. Já se ráda zamýšlím nad životem a tak jako jo, ale vyloženě, když jsem měla na Gimplu nebo i na vysoké jako filozofii jako takovou, tak pro mě je to věda, která mě osobně úplně nedává smysl a je pro mě tak trošku, teď řeknu něco, ale trošku zbytečná, jo, sorry. Každopádně v této knižce mě to bavilo, bylo to takové jako přístupné, jo, že člověk hlavně, když si nějakou filozofii prošel, jak na tom gympu, tak hlavně pak na vysoké, tak tam něco jakoby viděl, jo, že je to poznat, ale tady to fakt bylo velmi jako příjemnou formou a fakt to toho čtenáře vedlo k zamyšlení. Takže tady se mi to moc líbilo, že tam byl takový jako bonus navíc tady v tomhle. Ta knížka je dynamická, akční, čtivá, od začátku jede, je originální, což je určitě obrovská výhoda této knížky. Ta první polovina mě ničím zas tak moc nepřekvapila. Líbil se mi začátek, jakože fakt začátek to vlastně počítám, nebo pro mě to nejlepší část knihy, jo, ten únos. Bylo to velmi akční, velmi takové kruté i a říkala jsem si, wow, ta knížka, to prostě, to bude něco. Takže mě se na té knižce nejvíc líbila začátek. A potom ta první polovina mě teda ničím zas tak moc nepřekvapila. Od té druhé poloviny jsem nevěděla, co čekat, což bylo fajn. Něco takového, co tam přišlo, jsem nečekala. Ale jako takhle, ta knižka byla zábavná, četla se moc hezky. Ale za mě mohla být více temná, více psycho. Já to hodnotím jako odpočinkový, nenáročný thriller, jako takovou akční jízdu. A pro mě ten příběh se stal takovým trošku jednoduchým, trošku šablonovitým. Něco, co se tam dělo, tak jsem si říkala, tyjo, tak to nevím, jak moc je reálné, jo, nebo spíš jako občas jsem taky měla pocit, že hrdinové jsou tam superhrdinové, jo. Něco bych klidně ocenila, kdyby tam bylo trošku více vysvětleno, trošku více rozvedeno a celkově, kdyby ta knížka se stala takovou jako trošku více zlou. Takže já tuhle knížku, já jsem jí dala, myslím, že 3,75 nebo nějak tak.
Tak já bych jí doporučila jako takovou odpočinkovou, nenáročnou, zábavnou, akční jízdu. Jo, ale já sama jsem asi čekala ještě trošku něco víc. No, tak potom jsem, potom, že byly Vánoce a já jsem četla něco jako absolutně odpočinkového. A to byla knížka Vánoční hostina Lady Osbaldistonové z Baronetu. No tak když člověk jde číst takovou knihu, tak si myslím, že už trošku jako ví, co má čekat. Já jsem té knižce dala 3 hvězdy, pokud se nepletu, protože od vánočního čtení tak nějak, nebo spíš od takovýchto knížek už tam jako čekám, že to asi na 5 hvězd nebude a hlavně nechci říct, že jsem v tom hodnocení trošku mírnější, ale vlastně možná trošku ano, protože na ty vánoční knihy nemám zas taková vysoká očekávání, jelikož i z mé zkušenosti často ty knížky jsou takové trošku klišoidní. Moment, dám Ferouška z postele dolů a hned se vrátím. Tahle knížka je vlastně první z takové série nebo edice, kde máme hlavní hrdinku právě tu Lady Osbaldistonovou. Druhý díl už vyšel, já bych si ho ráda přečetla na Vánoce 2021. A bylo by fajn, kdyby Baronet vydával i potom další ty díly, protože mně se na této sérii asi nejvíc líbí to, že ona je historická. Ona se odehrává na začátku 19. století, tahle konkrétně v roce 1810, a právě poznáváme hlavní hrdinku Lady Therese, tu paní Lady Osbaldistonovou. A ta Therese po smrti manžela, který byl diplomatem, takže je to fakt paní taková jako elegantní, jako fakt dáma, jo. V podstatě ona pocházela jako ze smetánky, jo. A ona byla 3 roky na cestách a potom se tak nějak jako usídlila v jedné malé vesničce na venkovském sídle. A ta knížka začíná tím, že za ní přijedou 3 vnoučátka. Jamie 8 let, George 7 let a Lottie, ta je nejmladší, ta je 5 let. A ona se o ta vnoučátka má postarat. Jo, než se uzdraví jejich tatínek. Ona má celkem 16 vnoučat, takže rozhodně je to jako hodně, jo, rozvrstvená rodina. A ten druhý díl tuším, že tam bude ještě o jedno vnoučátko navíc, jo. Myslím, že nějaká jako už starší holčička, ale teď si nejsem úplně jistá. No a Teres je prostě musí zvládnout bez vychovatelky a musí se o ně postarat sama. Jo, protože ona vlastně u vlastních dětí, které měla, tak ona vždycky měla na pomoc chůvu, jo, fungovali tam domácí učitelé, byla to prostě smetánka, takže ona teďka je v takové situaci, a kterou si vlastně ani jako maminka nikdy nezažila, protože ona vždycky měla po ruce nějaké pomocníky, kteří s těmi dětmi pomohli. No, námět téhle knížky je, že v té vesnici se ztratí početné husí hejno a oni začnou pátrat, hlavně ta Teres a ta její vnoučátka, kde to husí hejno je, protože potřebují večeři na Vánoce. U toho poznávají místní lidské osudy a Teres začne fungovat jako dohazovačka. Já bych to řekla, že ta knížka byla fakt takovým putováním po té vesničce s vnoučaty. Přičemž námět téhle knížky mi přišel jako poněkud morbidní, jo. Když to vezmu do detailu, tak to jako jo, hledat vlastně takhle ztracenou večeři, bylo to poměrně morbidní, na konci tak jako, no prostě bylo to morbidní na jednu stranu. A každopádně zase tam byly takové hezké věty. A trpělivost patří mezi ctnosti, jež se vyplácejí. Kdykoliv narazíš na problém, zhodnoť všechny možnosti řešení s chladnou hlavou a bez předsudků. Pamatuj si, že se nevyplácí věci uspěchat. Správné načasování znamená půl úspěchu při každé činnosti. No, ta knížka začíná dlouhým, hodně dlouhým seznamem obyvatel. Možná až trošku zbytečně, protože se všemi se nějak jako ani nepotkáte, nebo spíš asi úplně nevidím důvod to tam mít. Já jsem to teda pročítala, ale v podstatě vy si to přečtete, ani z vás moc vám to jako nedá, takže spíš asi opravdu, když tou knižkou listujete, takže se k tomu můžete vrátit, podívat se třeba, jak jsou tam ty vztahy. Předpokládám, že to tak bude u všech těch dílů, jo, že je to prostě to městečko. Četlo se to hezky, bylo to příjemné. Jo, fakt tady poznáte komunitu malého městečka, jak bohaté, tak chudé.
jak už jsem říkala, ta zápletka, že se vlastně ztratí a hej, no a není večeře, tak to byla pro mě hlavně ze začátku taková trošku zvláštní a jako i morbidní. Musím říct, že ten druhý díl, jak se tam nějak ztratí ty noty, tak to mě osobně zní jako trošku líp, ale jo, jako jo, ta knížka se četla hezky, ona tak plynula. Jo, tam toho děje zas tak moc není, to je fakt spíš o tom, že vy procházíte s tou hlavní hrdinkou a s těmi vnoučátkami, poznáváte tam ty hrdiny, potom, jak už jsem říkala, ta Teres funguje jako dohazovačka, není těžké odhalit u koho a jak to dopadne, ale jo, bylo to fajn, bylo to příjemné a možná trošku škoda, že mě spíš jak nějaká vánoční atmosféra, na kterou jsem se v té knížce těšila, mi přišlo, že tam byla spíš taková jako sousedská atmosféra, takže kdyby možná v tom dalším díle bylo těch Vánoc hlavně v tom vzduchu, jo, prostě atmosféra, kdyby tam toho bylo víc, tak já osobně bych se nezlobila. Děj byl předvídatelný samozřejmě, ale na druhou stranu byl, jo, něco se tam přece jenom dělo, i když to plynulo jako pomalu, tak jako prostě aspoň něco se tam dělo. A stará doba, hezké chování, muži gentlemani, ženy dámy. Ta autorka píše historické romance a většinou buď, nebo spíš od středověku až do druhé poloviny 19. století a nejraději píše z prostředí Skotska a Indie. Takže Vánoční hostina Lady Osbaldistonové na prosinec 2021 doporučuju, jo, já budu číst druhý díl a jako je to nenáročné, odpočinkové, relaxační. Příští díl, kdyby měl ještě trošku víc těch Vánoc, tak jsem spokojená jako víc, ale bylo to fajn. Já vždycky jsem si sedla nebo lehla, často jsem u toho usla, pila jsem k tomu čaj, dala jsem si něco dobrýho a jako na tu vánoční atmosféru to bylo příjemné čtení. Takové milé, kde vás tak zavála ta stará doba a mně se o tom četlo hezky. Předvídatelné, něco hodně klišoidního, ale jako za mě spokojenost. V tom prosinci jsem si to užila, odpočinula jsem si u toho, takže na Vánoce proč ne? A líbí se mi tam, že je to fakt historické. To pro mě byla taková jako výhoda navíc, že nás to vzalo do toho začátku 19. století. No, potom jsem přečetla knihu taky vlastně na společné čtení, která u všech trhá úplně jako ohlasy. A já jsem ráda, že jak tuhle knížku, tak vlastně Šikmý kostel jsem já dohodila mamce a babičce, takže obě dvě holky vám snad velmi brzo, nebo aspoň letos řeknou, uslyšíte jak od mé babičky, tak od mé maminky, jak se jim líbily knihy Šikmý kostel a Zuzanin dech. Protože přiznám se, že ty knížky jsem jim dohodila tak trošku i sobecky, jelikož přijde mi, že celý internet je z nich nadšený a já tak ne. Zuzaní dech se mi asi líbil více než Šikmý kostel, protože měl více děje, ale i tak tam na mě prostě toho děje nebylo tolik. Já jsem tomu dala 4 hvězdy. Na databázi knih jsem napsala, že jsou to poctivé 4 hvězdy. Teď s odstupem času bych řekla, že jsou to spíš slabší hvězdy. 4, jo? Slabší 4 hvězdy. Babičce se ta knižka asi z nás všech líbila nejvíc, stejně jako Šikmý kostel, ale Zuzanin dech se asi nejméně líbil mé mamce, která jí dala napřed 2, pak 2,5, možná 3, ale myslím, že přes 3 hvězdy to nešlo. Jo? Takže si připadám a hlavně obě dvě holky mi potvrdily, že za ně tahle knižka má taky otevřený konec, protože hrozně moc lidí mi tvrdilo, že ta knížka má prostě uzavřený konec. Ale ne, já cítím, že to má otevřený konec. Ať si to každý vyhodnotí, jak chce. Pro mě to má otevřený konec, pro vás třeba uzavřený konec. Nemusíme se dohadovat, kdo má pravdu, protože každý má svoji pravdu. Takže za mě ta knížka prostě měla otevřený konec a tak to je, jo? Říkám tu subjektivní názory. Takže ta knížka vyšla v roce 2020, ale zase líbila se mi natolik, že jsem si koupila knihu Němci od Jakuby Katalby. Bohužel ta kniha Němci už se dá sehnat jenom jako paperback, takže budeme mít jako v knihovně hardback a vedle toho paperback, ale tak jako jsem na ní hodně zvědavá. Další knihy od paní autorky jsem nekupovala, protože už mi přijdou trošku, já nechci říct, že divný, ale pro mě prostě ne, jo. Ale ti Němci, na ty se moc těším a jsem na ně upřímně zvědavá. My tu sledujeme příběh
tří hlavních postav, můžeme říct. Napřed jsou to děti, jsou to kamarádi, a to sice Zuzana, Hanuš a Jan. Dá se říci, že Zuzana je z nich nejbohatší, ona je dcera cukrovarníka, je to holčička, která byla vlastně i vymodlená, protože její maminka napřed nemohla docela dlouhou dobu otěhotnět, takže to bylo takové vypíplané děťátko, ona žila, vyrůstala, byla vychovávána s láskou. A ti chlapci Hanuš a Jan, ti byli chudší, takový jako obyčejnější, nicméně oni se skamarádili a tvořili spolu takovou jako fajn partu. Jo, takže ona spokojený život, rodina Zuzany byla bohatá, úspěšná, takže tam všechno bylo v podstatě ideální. Oni žili v malém městečku Holašovice a vy vás se tou knížkou postupně procházíte takovéto období, tuším, že první republiky, a potom, že jo, německá okupace, válka a samozřejmě ta válka dramaticky vstoupila do jejich života, do života celé té rodiny a vlastně do celého života, celého toho městečka, do života všech. Přitom je to absurdní vlastně, jo, protože rodina Zuzany sice to byli jakože Židé, ale oni vlastně z těch Židů neměli vůbec nic, jo. Oni ani Vánoce neslavili jako Židé, jo. Oni měli křesťanské Vánoce. Takže tady to viděli jsme velkou absurditu toho, že sice vlastně oficiálně byli Židé, ale jo, v podstatě ani jako vůbec nic, jo. No, každopádně vám ta anotace prozradí celkem dost, protože v té anotaci se dozvíte, že Zuzana je židovka, tedy odjíždí transportem do koncentračního tábora, který přežije a na konci války se vrátí domů a všechno je jinak, jo. Ztráty větší, než čekala. Tady máme tři linky. Dětství, dospívání, dospělost. Já musím říct, že ta linka dětství na mě zbytečně dlouhá. Já chápu, poznali jsme ten život, poznali jsme ty hrdiny, ale možná i tím, že ta anotace nám vlastně prozradila více, jo, že jsme se dozvěděli, že ona prostě pojede tím transportem, že tam bude ten koncentrační tábor, že se pak vrátí po té válce domů, tak já jsem se hrozně těšila, až vyrostou, až se do sebe zamilujou, až potom, protože tam šlo o milostný trojúhelník, jo, protože jí milovali oba dva, Zuzana miloval jak Hanuš, tak Jan. Ale co ona? Jo, co ona? Ona v podstatě milovala jednoho. No, takže já jsem se hrozně prostě těšila, až oni vyrostou, až tam bude ta láska, až tam bude prostě ty komplikované vztahy, jo. Teď jako co? Jí mají rádi oba dva, jsou to vlastně nejlepší kamarádi. To je trošku jak na smrt v podstatě, jo. A těšila jsem se na ten, teď to zní jako, ale vy mi rozumíte, těšila jsem se prostě na tu válku, na ty koncentrační tábory, na to, až se pak vrátí. Těšila jsem se na to, ale ta linka dětství tam byla na mě až moc dlouhá. Až jsem se trošku nudila. Na téhle knížce se mi nejvíc líbilo, jak je napsaná. I když třeba mé mamce se to naopak líbilo nejmín. Jí to nesedlo. Já teda přiznám se, že jsem měla trošku problém s tou přímou řečí, protože tady nebyla označena uvozovkami. A já jsem se v tom ztrácela. Trošku. Té přímé řeči tady není moc, což je taky zajímavé, že ten styl vyprávění, jo, že jako té přímé řeči tam není moc. Ta knížka je zvláštně napsaná, ale pro mě ten styl psaní bylo asi tím nejlepším, protože na té knížce, protože se mi to umělo tak nějak strefit do emocí, bylo to napsáno stručně, úsečně, ale zároveň výstižně. Ale zvláštně, rozhodně zvláštně. Takže já třeba na té knižce nejlépe hodnotím ten styl psaní, ale naopak mamce se to moc nelíbilo. Jo. No. Dobře, takže to by bylo tak nějak děj. Takže pro mě skvěle napsaná, specifický jazyk, strohý, úsporný, věcný. Četla se velmi dobře. Ty uvozovky, škoda, celkově té přímé řeči, abych tam klidně sama za sebe ocenila více. Jo, jsou tady skvělá záložka, ta mě moc bavila, ta je super, ta se mi líbí. A jako hezky popsané emoce a pocity. Nicméně teda takhle, ta knížka bych ji doporučila, rozhodně, podle mě stojí za přečtení. Mé babičce se hodně líbila, mé mamce se moc nelíbila, jo, takže tady opravdu buď to sedne, anebo to nesedne. A buď to sedne mega moc, anebo to sedne trošku míň. Na jednu stranu byste dalo říct, že tak je to asi u každé knížky, ale ta Zuzana, fakt je to taková specifická knížka.
Já bych tam dala menší porci toho dětství, jo, protože já potom už jako jsem se fakt dostala, jak jsem říkala, do té fáze, že já už jsem je nechtěla mít jako děti, já už jsem je chtěla mít jako dospěláky, aby tam prostě fakt byly ty vztahy a ta láska a ten koncentrák. A za mě prostě tomu dětství tam bylo věnováno až moc prostoru. Jo, sice se to četlo hezky, vy jste poznali ty životy, ale pak už jsem si říkala, no a když už budou dospělí, těšila jsem se na to. No a potom, když už dospěli, tak mě to začalo bavit víc, jo, protože fakt jsem na to čekala, takže bavilo mě to. Nicméně válka tak nějak z rychlíku proletěná, jo. Koncentrační tábor, sice tam to bylo dle mého velmi jako dobře, surově popsané, ale já bych tam toho klidně prostě věnovala tomu větší prostor v té knize, jo. Jo. Mín dětství a víc koncentráku třeba za mě, jo. Konec té knížky je velmi zajímavý. Mě to překvapilo tou brutalitou a tou syrovostí. Nicméně, jak jsem říkala, otevřený. Jo, já chápu, ano, něco se tam uzavřelo, něco je jasné, ale co dál? Jo, já bych tam ocenila pár odstavečků. Třeba jenom, jak to šlo dál, jo. Pár vět by stačilo, ale prostě něco, jo. Něco mi tam chybělo k uzavření. Ráda bych znala odpovědi na nějaké otázky. A to jednu otázku velmi dobře nadnesla i teď moje babička, která mě vůbec nenapadla, ale která mi přišla super. Takže jak já, tak mamka, tak babička máme trošku, chtěli bychom trošku to mít více uzavřené. No, Jana, jako Zuzanu, jako takovou jsem vnímala, jako nějak extra moc mi k srdci nepřirostla. Já z téhle knižky měla velmi ráda Jana a nesnášela jsem Hanuše a toho jsem nesnášela od dítěte, protože mi tady extrémně vadila scéna s koťaty. Jako zaprvé proč? Já chápu, že nebo spíš ta scéna krásně ukázala toho Hanuše, jo, ale nečetlo se mi to dobře, nelíbilo se mi to. Jo, a říkala jsem si, no tak já toho Hanuše už prostě nemůžu mít ráda po tady tomhle. Což teda pak se ukázalo, že jsem ho opravdu neměla ráda, jako v podstatě jsem ho dobře tehdy tipla, jo. A jsem říkala, ne, prostě tohoto kluka v žádném případě nezačnu mít ráda, to prostě nejde po tady tomhle. Jo, takže milovníky zvířat upozorňuji, že tam je taková jako scéna s koťatama, no. Nevím, za mě tam byla trošku jako zbytečně. No. Ale tak. No, takže, abych to zhrnula. Zuzanin dech, není to špatná kniha, líbila se mi, ale asi se mi líbila míň než zbytku internetu. Za sebe prostě musím doporučit knihu na smrt. Jo? Jakmile člověk přečte na smrt, tak je to svým způsobem průser, protože jo, protože prostě proto. Taky, když jsem četla tuhle knížku, tak mi tak v hlavu problejskávala knížka Hana od paní Mornštajnové, protože mi v něčem Zuzaně dech přišel podobný. Nevím, jestli tím stylem psaní nebo proč, ale bylo to tak. Hanu jsem četla už před mnoha, mnoha lety. Mohla bych si dát někdy rating. Každopádně za mě Hana lepší než Zuzaně dech, ale nejlepší je na smrt, jo, to prostě, to je na smrt jenom jedna. Jo, takže Zuzanin dech, dobrá kniha, doporučila bych ji jako takovou velmi, vlastně takový trošku experiment, protože fakt je hodně zvláštně a zajímavě napsaná. Je soustředěná na psychologii, na popis života, hodně i na popis právě toho života před válkou. Je to, my tou knížkou vlastně projdeme velkou část toho Zuzanina života, jo, kde můžete sledovat, jak zprvu milované dítě, spokojené dítě, jo, fakt jako vypiplaná holčička, jak se tam potom postupně v tom životě objevují překážky, těžká rozhodnutí, a zoufalé činy, v podstatě taková až jako destrukce života. Takže ta knížka rozhodně podle mě, já ji doporučit můžu. Jo, doporučila bych ji i náročnějším čtenářům, ale za mě bych třeba ubrala toho dětství, přidala toho koncentráku a čekala jsem prostě trošku silnější příběh. Jo. Bohužel tím tahákem u mě bylo spíše to, jak to bylo napsáno, než příběh jako takový. Jo. Takže tak, Zuzanin dech. No a poslední kniha, kterou jsem přečetla, je knížka Zatímco spíš.
Byla to vlastně i první kniha do společného čtení pro tento rok, pro rok 2021, a jsem velmi spokojená. Já tahle knižka, před mnoha lety jsme viděli film a od té doby se na tu knižku chystám a těším. Bude to 8 let v květnu, co jsme tuhle knížku koupili, protože já jsem v ní našla ještě doklad o zaplacení. My jsme ji koupili na Světě knihy 2013, takže ano, bude to 8 let. A teď po 8 letech necelých jsem se k ní dostala a mám z toho velkou radost. Fakt to bylo super. Ta knížka se četla velmi dobře, ale k tomu se dostanu až za chvilinku. Každopádně napřed jsem teda viděla film, pak mnoho let nic, pak knížka a hned v ten den, jak jsem dočetla knížku v den streamu, tak jsme si pustili i film, který byl velmi dobrý. Pro mě zatímco spíš Španělé umí, mám ráda španělské filmy, takhle thrillery. Určitě pro mě největšími taháky jsou právě Zatímco spíš a potom La cara oculta, což je geniální film. A nicméně po přečtení této knížky musím říct, že ta knížka je lepší za mě než film. A nečekala jsem, že to řeknu. Myslela jsem si, že v tomhle případě ten film zůstane tím lepším, že ta knížka bude slabší, protože já jsem do ní šla s takovým trošku pocitem. Ona ta kniha totiž je napsána podle scénáře, jo? Nebo spíš ona vlastně vznikla současně se scénářem. A já mám ráda knížky, které vzniknou před filmem nebo seriálem, jo? Když si přečtu tu knižní předlohu a pak teda podle toho je film nebo seriál, tak se na to podívám a většinou si řeknu, že ten film je o hodně horší než kniha. Ale tyhle knižky, které vlastně vznikly díky filmu, v tomhle případě, tak já jsem to předtím vnímala jako takový trošku zbytečný vedlejší produkt, jo, že je teda lepší se podívat na ten film a nazdar. Nicméně, protože zatímco spíš tak moc miluju a je to horor, jo, nebo prostě temná kniha, temný thriller, jo, temný psychologický thriller, tak jsem si řekla, tak tu knížku samozřejmě ano, jo, protože já moje hororová duše. A fakt, ta kniha je lepší než film. Nečekala jsem, že se to stane. Nečekala jsem to a jsem z toho upřímně nadšená. A ten film mám pořád ráda a pořád mu dávám 5 hvězd a je to skvělý, skvělý film, ale ta kniha je fakt lepší. Povedlo se jí to, jsem z toho v šoku. Já jsem tušila, že ta knížka bude fajn už na začátku, protože pan autor na začátku píše v podstatě takovou jako předmluvu nebo takový úvod, kde právě vysvětluje, že ta knížka vznikala vlastně současně s filmem, jo. Abych byla úplně, úplně přesná, tak v originále vyšla v roce 2011, v Česku ta knížka vyšla v roce 2012 a jinak úplně ta kniha vyšla v originále v roce 2011 a film vyšel v říjnu 2011, jo? V Česku ten film byl v kinách v dubnu 2012. On hned na začátku, ten pan autor, fakt to napsal skvěle. Jo, film versus kniha, nebo proč ta kniha vznikla, jak on to cítí. Protože pro něho, jak tahle knížka, tak ten film, to bylo pro něho takové jedno miminko, nebo spíš taková jako dvojčátka, s láskou vytvořená a ke každému má trošku jiný vztah a on to tam právě vysvětluje. Jo, například, že v té knižce je více postav, odehrává se to v New Yorku, protože ten film se původně měl odehrávat v New Yorku, ale on tam potom vysvětloval, že v Barceloně dostali jakoby lepší podmínky k natáčení, takže potom ten film byl natočen v Barceloně a zasazen teda do Španělska. Třeba i hlavní hrdina se jinak jmenuje v knížce a ve filmu. V knížce se jmenuje Cillian a ve filmu se jmenuje César. Ta knížka nám toho fakt dá víc, jo. A sám ten pan autor tam píše, román se tedy možná i neúmyslně stane tím, čím film být nikdy nedokáže. Každopádně tak či tak, ať už se pustíte do knížky nebo do filmu, tak stejně se nakonec chytíme do neviditelných sítí toho hlavního protagonisty. Ciliena ve filmu Cezara. Za mě ta knížka má 5 hvězd, film taky. Je to psychologická záležitost. Jak ten film, tak ta knížka, když na to koukám hlavně s odstupem, ono je to takové na jednu stranu pomalé, jo? Tam to není založeno ani na násilí, ani na brutalitě, ani na fyzickém teroru. Tady jde o takový psychický teror a takový velmi nebezpečný psychický teror, protože ano, v tom příběhu potom ten Cillian jde jako do extrému, jo? Tam se pak dějou extrémní věci, ale ten začátek, ten prvopočátek, to je děsivé v tom, že podle mě to
hodně časté ve společnosti. Máme určitě někdo z nás, já, vy, kdo to sledujete, nějakého souseda, nebo třeba i nějakého kamaráda, nebo kolegu v práci, nebo prostě setkáváme se s lidmi, kteří to tak taky mají, jo? Protože prvopočátek toho Ciliena tkví v tom, že ho těší neštěstí ostatních. On z toho žije, on z toho nasává energii, on to potřebuje, jo? Cilien mu je 30 let, on nesnáší život. On nenávidí vidět štěstí u druhých a jeho jediná radost je utrpení druhých. Jo, z cizího neštěstí mají lidé obvykle radost. To je věta, která tam padne a která je velmi pravdivá a která to je realita. Jo? Je to strašný prostě, že jako to tak někdo má, ale jako je to hrozný. Je to hrozný, je to odporný, fuj, je mi z toho hnusně, ale je to tak. Mnoho lidí prostě mají radost, potěší je, když někdo ostatní má neštěstí. Jo, ať menší nebo větší, jo. Jsou to takové ty každodenní drobnosti, každodenní starosti a to je prostě zvrácené, jo. A bohužel to je jako, to tak je. No, ten Cillian k tomu všemu výborný manipulátor, ho to baví s lidmi manipulovat, jo, tak jako různě jim zasahovat do života. On se živí jako vrátný ve výškovém činžovním domě. Zná každého nájemníka a ubližuje jim. Jako tak nevinně v podstatě jim ubližuje, on jim takovými nitkami ovlivňuje každodenní život. Není to nic zásadního, že by někoho vraždil nebo někoho tam, já nevím, znásilňoval, vůbec ne. On dělá vlastně věci, které nejsou protizákonné, nebo spíš jako, není to vlastně asi ani zločin, jo? To je právě to, že ten prvopočátek je vlastně zákonem nenapadnutelný, nebo není to vlastně nic zlého, jde o to, jak ten člověk to vnímá, proč to dělá a že ho to těší. Jo, je to šílený. No, takže hlavní zbraň, ne násilí, ale psychický teror. Každý jeho den začíná stejně. On stojí na střeše a přemýšlí, jestli skočit, jestli spáchá sebevraždu, protože to jediné, co ho drží na tomhle světě, je právě to neštěstí. Jo, a on každý den prostě velmi brzy ráno takhle přemýšlí, jestli to ukončit nebo pokračovat. Dělá to tak už od svých 17 let, jo, tady tahle ruská ruleta, jak tuším, že tomu říkal. A nakonec se vždycky rozhodne, že neskočí, že dneska ještě ne, dneska ještě se vrátím a zkusím udělat druhým lidem horší den, jo. Protože ten, jak už jsem říkala asi milionkrát, tak fakt vlastně on, takových lidí je spoustu. Jo, toto jako, to není trestný čin, to není nic jako, na to ani nepřijdete v podstatě, jo, to se děje tady v hlavě a nikdy prostě nevíte, co si ten druhý myslí. Nebo proč, co, jak dělá, jo, ten Cillian, oni ho měli rádi někteří, jo, působil fajn. Tady je napsáno, nebo spíš v knize zazní, působil jako běžný, neškodný, v zásadě vyrovnaný člověk. Jo, on tam byl v kontaktu, že jo, každý den byl v kontaktu se všemi těmi nájemníky. No a teď se teda dostávám k hlavní hrdince a to je Klara. A Klara žije v tom domě, ona má přítele, jo, ale nebydlí spolu, mají takový jako vztah v podstatě na dálku z části, ale ona jako je sluníčko. Ona je sluníčko, ona je příjemná, ona je pozitivní, ona se často směje se na Cilliena a ho to drásá, ho to hrozně ho to štve. Ona se ve všem snaží najít to dobré, když se jí něco nepovede, tak to bere z toho dobrého konce. Je pozitivní a i když jsem si občas říkala, že možná bude i krapec sobecká, hlavně u jedné scény, tak jsem ji měla strašně ráda. Fakt jako optimista. Optimista. Smála se a smála se na Cilliena i v momentech, kdy on si myslí, že bude nebo kdy on si myslel, že bude nešťastná, ale ona se na něho smála a ona ho tak moc štvala. Ona ho tak štvala. Tady absolutně nejde o nějakou lásku, nějaký stalking, jo, že on se jakože zamiluje do ní. Ne, tady jde o touhu potlačit pozitivismus, tady jde o touhu zničit život, ale ani ne, že on by chtěl vlastně vůbec ne, on v ní chtěl potlačit to štěstí, ten úsměv, on to nenáviděl, tam byla nenávist, tam nebyla láska, tam nebyla žádná forma lásky, ani platonická, ani zvrácená, ne, on ji nemiloval, ani trošku, ani nechtěl vlastnit, on ji chtěl zničit, tam byla nenávist, nic víc. No, takže ano, ten román v podstatě vypráví o tom, jak ten Cillian se napíchne, nebo jak to říct na tu Klaru, a jak se jí snaží postupně ten úsměv z tváře vymizíkovat. Jestli se mu to povede nebo ne,
To už si musíte přečíst sami. V knížce třeba na rozdíl od filmu je postava Alessandra. Za mě super, jako zápletka, ve filmu mi moc chyběl. Alessandro, jako krásný kluk, takový jako neměl problém dostat jakoukoliv chtěl. Fakt jako sportovní typ, pohledný chlapec, ale skákal s kamarádama ze střech, parkour dělal a špatně to odhadl, ještě ho tam jako hecovali a jeho přítelkyně ho hecovala a špatně to odhadl a spadl a zůstal upoutaný na lůžko. On nemohl vůbec komunikovat, nemohl se hýbat. Jediná vlastně forma komunikace, že uměl zvednout horní ret, když jako souhlasil, jo? Když jako říkal ano, tak uměl trošku pohnout horním rtem. On je taky jedním z nájemníků, nebo spíš on bydlí v bytě se svými rodiči a ten celý jen za ním chodí mu oficiálně jakože pomáhat se cvičením, jako chodit v podstatě, pomáhal mu. No a ten jejich vztah Celien a Alessandro, to teda, to byl taky masakr. Hlavně na konci z toho vyplynulo, jak moc velký masakr to byl. Nemůžu už tady moc zabíhat, každopádně to na té knižce mě taky hodně bavilo, nebo taky mě to hodně dostalo a ve filmu mi to velmi chybělo, ta jeho postava Alessandra. Moje oblíbená postava v této knižce a vlastně i ve filmu byla paní Normanová, která byla stará paní, která v tom domě bydlela a ve filmu měla dva pejsky, v knižce měla tři pejsky, tři fenečky, ještě jezdila s kočárkem a ještě tam měla vlastně zatoulaného pejska Elvise, který taky tam hrál důležitou roli, nebo taky se tam v podstatě, no to jedno, měla jakoby čtyři pejsky, ale ten jeden se zatoulal, takže tři fenečky. Ona byla skvělá, ta paní, já jsem jí měla moc ráda a moje oblíbená postava. Možná by někdo řekl, že to byla protivná, ukecená ženská, ale já si ráda jako povídám se starými lidmi, takže za mě to byla skvělá, skvělá paní, skvělá postava. Měla jsem ráda scény s ní. Skvěle napsaná, jde to do hloubky. Fakt jako až mě to překvapilo, do jaké hloubky ta knížka jde, že je skvělá po psychologické stránce, čtivá, je napsaná v třetí osobě, ale rozhodně se nejvíce zaměřuje na Cilliena. Ta Klára samozřejmě taky, jo, tak ta Klára to je pozitivní sluníčko, ale fakt ten pan autor dokázal naprosto geniálně, výborně a precizně přiblížit Cilliena. Přiblížit jeho temnou mysl, jo, ty myšlenky a mě fakt na tom nejvíc asi i děsilo, nebo děsí jako tak globálně, že něco, co dělal, alespoň ze začátku, to bylo jako nevinné v podstatě, nebo fakt zákonem nenapadnutelné a spíš se to všechno odehrávalo tady, takže výborně, výborně, fakt výborně, výborně napsané. Jo, jak jsem říkala, vůbec tu nejde o lásku, jde tu o potřebu zničit. Nenávist, pouhá nenávist. No, dvakrát jsem se u téhle knížky extrémně bála o pejska, protože kdyby se tam stalo něco, tak já bych tu knížku musela hodnotit hůř. Jo, pět hvězd by to nebylo. Dvakrát jsem se bála a teda po druhé hodně jsem se bála, tam byla ta pračka. Ofous, ofous. Já už jsem si fakt myslela, že to tam ale dobrý. Ten pan autor, fakt dobrý člověk, moc se mi to líbilo, že on nás tam jako tak tohleto, ale neudělal to. Jo, takže tohle spíš prostě zase, jo, to, co říkáme v videích, je můj subjektivní pohled, jo. Takže dvakrát jsem se bála, dvakrát jsem si myslela, hlavně po druhé, že budu snižovat hodnocení, ale ne. Dobrý. Tak, kdybych neviděla ten film, tak bych určitě byla více šokovaná, jo? Na jednu stranu je mi líto, že ta knížka nepřišla první, protože ten film, ačkoliv já jsem tam zapomněla hromadu věcí, tak bohužel třeba ten konec zapomenout nešel, jo? Takže konec jsem si pamatovala a celkově to, co on té Kláře dělal, jo? Co vlastně i ta obálka, jo? Tak trošku naznačuje. Já bych to asi mohla říct, protože jak ve filmu, tak i v knížce je to hned na začátku. Dobře, tak já to řeknu. A to jde o to, že on s ní vlastně spál, jo. On vždycky jí vlezl do bytu, počkal, než usne, byl pod postelí a když usla, tak jí vlastně uspal chloroformem a pak zase odešel, jo. Takže parazit, parazit, parazit. Takže toto je velmi takové děsivé, nepříjemné, jo.
prostě fuj. A velmi originální. A já, když jsem ten film viděla poprvé, tak já jsem byla úplně hotová z toho, co vlastně on jí dělal. A mě by to vůbec nenapadlo, jo. Takže díky tomu filmu jsem už nebyla tolik šokovaná. Pokud jste ten film neviděli a začali byste knížkou, což já určitě doporučuji, protože, jak jsem říkala, za mě ta knížka je lepší, tak si myslím, že byste byli hodně překvapení, jako o co tam přesně jde, nebo ten Cillianův plán, nebo ty činy, které páchá. A fakt tady není fyzické násilí, jo, nebo tady opravdu to na tom nestaví. Tady je to spíš takové celé psycho a creepy a ten Cillian je prostě parazit. Fuj. Fuj, tajbl. No. Takže ano, bylo mi trošku líto, že jsem si konec zpamatovala z filmu, ale ten konec v knížce má jednu věc navíc, jo? Nebo spíš tam je něco ještě jinak a ten film mi taky přišel, pane bože, ten konec v knížce je lepší. Ten konec v knížce, tam to všechno prostě sedne a upřímně nevím, proč v tom filmu tu jednu věc neudělali. Nevím, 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 ale díky tomu, jak ten konec v knížce vyzní jinak než konec ve filmu. Kniha fakt lepší. Jo, ten film je věrný, on se snaží být věrný, ale něco tam chybělo. Za mě teda nejvíc ten Alessandro, pak ten konec. Jo? No, zase v tom filmu máme nějaké postavy navíc, jo? Co v knižce třeba nejsou. Například uklízečka, její syn, Solkr a tak, jo? To třeba v knižce není. No, dobře, takže za mě určitě doporučení. Ta knižka je psychologická. Ta knižka z jedné strany je pomalá, ale výborná. Moc se mi to líbilo. Fakt moc doporučuji. Kdyby se vám nechtělo do knížky, která za mě je fakt lepší než film, tak určitě doporučuji film, což je taky špica. Ale po dočtení prostě, já osobně to tak mám, že ano, film je špica, ale tohle je lepší. No a nakonec nějaké scény, nebo prostě něco, co jsem četla a tak mě jako čuklo do nosu. Strana 47, jo? Třeba díky tomu trošku víc poznáte toho Ciliana nebo celkově tu knížku. Strana 47. A vzpomněl si na rčení Cillian, a které od někoho slyšel, že vzpomínka na šťastný okamžik je sice sladká, ale vždycky jen a jen vzpomínka, kdežto vzpomínka na smutný okamžik je čistá a stále přítomná bolest. Strana 67, Ludvík 14. To já jsem si tady poznačila i z toho důvodu, že jsem viděla vlastně muže se železnou maskou, já ten film zbožňuju. Takže to je spíš taková jako zajímavost, nebo jak to říct. Nejvíc mě fascinoval Ludvík 14., řečený král slunce. Víš, že toho má hodně společného s námi? To mluvil jako že Cillian ke Claře. Jeho vláda se totiž skládala ze dvou velmi rozdílných etap. Jedné kruté a krvavé a druhé velkorysé a míru milovné. Historie mě baví, protože nás učí žít, Klaro, zašeptali do ucha. A to, co se stalo králi slunci, nám dokazuje, že i malé drobnosti mají vliv na štěstí nebo neštěstí našich životů. Věř mi, mám s ním jisté zkušenosti. Potom, strana 78. To mě naštvalo, ta scéna. To je scéna ze Zverimexu. Není úplně, nebudu říkat co a jak, ale spíš jako pane bože. A prodáváš z Verimexu, jo? Dovolím si ale poznamenat, že jestli máte škrtiče delšího než metr a půl, tři myši mu vystačí jen na jeden chod. Levnější a praktičtější by bylo pořídit si větší kořist. A pohledem ukázal na klece na druhé straně prodejny, v kterých mňoukala koťata. Jsou z ulice, dáváme je zadarmo. Tak doufám, že tohle bylo jenom v té knížce. I když jako bojím se, no. Strana 104. Podstata záporáka. Naopak vstoupit tiše a nenápadně malými zásahy do cizího života byla výzva a zároveň i zdroj pravého potěšení. Zranit nebo zabít dokáže každý, ale jen někdo se umí vedrat do cizího života jako Bůh, ovlivnit jeho duševní rozpoložení a dokonce i osud a přitom vždy zůstat ve stínu. Tohle je asi to nejvíc děsivé, nebo to, co vystihuje Cilliena, co vystihuje tuhle knížku. Tady bych i řekla, že tkví jakoby myšlenka nebo poslání té knihy. Jo? Je to nepříjemný. No a strana 155, jo, tak to je jenom pro zajímavost. Správné pití kávy, protože pokud se nepletu rodiče Alessandra, oni hodně rozuměli kávě, nebo byli to jako kafaři a říkali Cillianovi, jak jako má správně pít kafe. Vždycky jenom vodou.
Jo, počkat, jakože mít, dobrý, ok, pardon. Tak u Lorenzů, ano, rodiče Alessandra, on se jmenoval Alessandro Lorenz, se Ciliana naučil vychutnávat si espresso. Silné, tmavé tekutiny se nenalévalo více než dva palce, pili bez cukru a na jediný doušek. A mě právě nejvíc zaujalo, že to dával na ex. Jo, že na exíka to nedávám ani já, ale mohla bych to zkusit teda, když já asi piju trošku objemnější, jo, on měl ty dva palce, ale někdy to zkusím si dát na exika, protože to jsem ještě nedělala. Dobře, takže to byla knížka zatímco spíš za mě výborná a pokud by se vám nechtělo do knihy, tak stoprocentně film. No a teď jenom v rychlosti, co zrovna čtu, nebo co číst budu, nebo jak to teď mám. Dá se říci, že aktuálně čtu, a to fakt bude rychlovka, už jenom tyhle čtyři knížky. 10 kroků ke zvládnutí psychické nepohody, tak to budu číst teďka, jakože jsem se na to připravovala, tak uvidíme, jestli do toho fakt půjdu. Ale plánuju to, mám tady záložku od Nikolky, Ďumbierky a Vladěnky. No a tuhle knížku tak nějak chci číst, jakože kvůli offlineu i kvůli onlineu, což už tady nebudu rozvádět, ale já se těším třeba i, že se pojám na ten dokument od Nikčí o sociálních sítích z toho Netflixu a tak dále. Takže na tohle se těším a uvidíme, jestli mi něco dá. Já si myslím, že jo. Budu potom, nebo spíš tak, jo, budu ji brát z aspektu online i offline. Tak. Potom čtu velmi dlouho, to je ta moje stálice, Skrytá zuřivost srdce, tak tu tady jenom ukazuju s tím, že jsem se zatím neposunula. Takže tu stále čtu, ale v roce 2021 ji určitě dočtu. Vlastně v roce 2021 budu číst minimálně dvě gay knihy nebo takhle LGBT tematiku, takže bych jenom ráda zmínila, že nejsem homofob, ale už dál se k tomu nebudu vyjadřovat. Skrytá zuřivost srdce a Malý život budu číst. A jsem zvědavá, doufám, že Malý život se mi bude líbit víc, protože Skrytá zuřivost srdce je na mě taková nuda trošku, jo? Taková jako těžkopádná. No ale uvidíme. Jako můžu říct zase, že se těším, až to dočtu, protože už je to fakt hodně dlouho stálice. Potom čtu tuhle knížku, tu vlastně čtu od srpna 2020, takže to je takové jakoby plynulé čtení. Teď jsem hodně dnů nečetla, takže se mi to nahromádilo a budu je dočítat a těším se na to. Tahle knížka je skvělá. Moc ji všem doporučuju a pomáhá mi. Jo, nebo fakt je fajn, takže super záležitost. No a teď ta knížka hlavní, jakoby, kterou právě čtu, jako román, tak to je Poslední aristokratka, kterou jsem začala číst, protože máme v O2 televizi nahraný film a já jsem si prostě řekla, že si chci napřed přečíst knížku. Moje mamka, moje babička, má to 5 hvězd. Já ta knížka, já se u ní trošku nudím a něco je tam jakože vtipného, ale moc se nějak nesměju. Je na ty humorné knihy tolik nejsem, takže uvidíme, jak dál. Já jsem ve slabé polovině asi, takže uvidíme. Ale zatím teda bohužel z mé strany nějaké extra nadšení se nekoná. Tak jsem zvědavá, až to dočtu, tak vám řeknu. Dobrá, takže to by bylo první takto knihánkovské povídání v 2021. Teoreticky těch videí teď bude hodně, ale uvidíme prostě, jak to dopadne, jak budu mít náladu a tak. Dneska jsem si to užila, přeju vám všem krásný den, já jdu vařit večeři a opatrujte se a budu ráda za vaše komentáře. Ahoj!